Dneska se budeme bavit podle mě o nejvíc fake sociálních sítí vůbec a myslím, že tady bude řečeno hodně věcí, na které většina z nás není připravená. Takže když už to bude vtipný, tak to možná bude aspoň k zamyšlení. Zdravím všechny a podle mě už asi víte, o čem bude řeč. Dneska bude řeč o Instagramu a konkrétně mě na námět na tohle video přived tenhle ten tweet od jednoho celkem známého speakera. A ten tweet volně přeloženo znamená, že Instagram zruinoval celou generaci našich představ, vztahů, práce a všeho mezi tím. A vlastně ze slova perfektní udělal něco, co vypadá úplně normálně. A ze slova dobrý udělal něco, co už nám nestačí. A v podstatě tenhle ten tweet shrnuje to, jak já se v poslední době na Instagramu cítím, že samozřejmě jakožto influencer je Instagram součást mý práce, trošku vidím i to pozadí, jak to všechno funguje, jak to všechno nefunguje a je to v podstatě dost velká část toho, je strašně fejková a já to strašně vidím. A přijde mi, že většina lidí to jako nevidí. Proto chci natočit tohle video, aby jsme se podívali na pár postů, kde bude ukázáno, jak fejkový dokáže Instagram bejt a schválně jsem zdravý, co mi potom řeknete. Jako první ukázku tady máme podle mě asi úplně nejběžnější věc a to je samozřejmě make-up, který samozřejmě patří asi většinou holkám, ale samozřejmě i kluci používají make-up. A tohle je post holky, která v obě tyhle fotky přidala sama od sebe. Samozřejmě většina holek by tuhle tu druhou fotku nepřidala, ale je tady krásně vidět, jak tady ta fotka ve finále podle mě ani není photoshopnutá, ani na ní nejsou filtry. Ta holka je jenom hezky namalovaná a samozřejmě tady je odlíčená. To mi zas tak nevadí, jo. Jak říkám, když to není photoshop, když to není filtr, to, že se holky malují úplně v pohodě. Možná byste se divili, kolik z nás jako youtuberů a influencerů se maluje. Konkrétně i já na sobě, já vím, že to asi nebude vidět, ale i já teď mám normálně, přiznám se, make-up na nose, že samozřejmě z boxu, z tréninku mám zase modřinu jako bláze na nose, tak jsem to schoval pod make-up. Make-up mám v každém druhém videu, jo, abyste se nedivili, že se furt jsem omlácený z toho tréninku. Takže make-up používám hodně a za mě make-up jako není ani nic zas tak špatného, jak říkám, dokud tam není filtr nebo Photoshop, za mě to je úplně v pohodě. Smutný na tom ale je, že 99,9% holek by tuhle tu fotku v životě nepřidalo. Krásně jako profilovku by měli tohle, kdybyste si s ní mečuli na Tinderu, napsali byste si na Instagramu, šli byste si na pěňvrny do bazénu a když by se potopila, tak by vylezlo tohle a vy byste šli pryč. Takže jako bacha na to, ale to není úplně ta myšlenka, kterou bych chtěl říct. Já myslím, že ještě jako přitvrdíme. Třeba tohle je fotka, o který bych chtěl mluvit, protože tohle je fotka, to je podle mě LA nebo nějaký slavný americký město a tady ten týpek, co to postnul, se prostě diví, jaká je fronta. To není fronta do toho krámu, kde se já nevím, co prodává, ale to je fronta jenom tady na tu zeď, kde jsou namalovaný křídla, aby se tam lidi samozřejmě mohli vyfotit. A já zase nemám nic proti tomu, když se vyfotíte Uzi s křídlama, jo, je to takový ten Instagramový mainstream, ale spíš mě zaráží fakt, že někdo je opravdu jako ochotnej čekat, tohle není fronta na 10 minut, to je fronta na hodinu. Myslím si, že každý ten člověk, co tady stojí, se bude fotit 5 minut, protože samozřejmě to nefunguje, tady se postavíte, uděláte cvak a je to. Já to znám, já se na Instagram taky fotím, to je vždycky půl hodina, kdy vznikná jedna fotka, ale vážně jsou ty lidi ochotní tohle to dělat. A víte co, hlavně mi řekněte, kolik z těchto těch lidí se reálně živí Instagramem? 1, 2, 3, nevím, možná nikdo, ale jde mi o to, že člověk, co jede na dovolenou někam do Ameriky nebo je místní, to je jedno, tak je ochotný stát hodinu, aby se vyfotil tady s křídlama a přidal fotku na Instagramu, kterou uvidí jeho 200 přátel, 1000 sledujících, to je přece na hlavu postavený. Jasně, tohle je asi nejčastější ukázka toho, co se na Instagramu děje a co mi fakt štve. Je to hrozně slavná fotka Justina Biebera, kdy fotil kampaň pro Calvin Klein a samozřejmě, když se na to podíváte, tak tohle je originál a tohle je to, co potom vyšlo v nějakém časopise nebo někde na jejich Instagramu. Nutný podotknout, že tohle si ten Justin neudělal sám, že to samozřejmě udělali ty grafici z toho Kelvina. A asi jasně, takhle to normálně funguje. Vím, že spousta těch jako módních značek se snaží proti tomu bojovat, že vydávají kampaňové fotky právě nefotoshopované, kde samozřejmě ženský mají, já nevím, jak se to říká v češtině, prostě strie, kdy to není úplně ideální. A tahle ta fotka ještě reálně zas tak photoshopová není, jo. Má větší ruce, má větší prsa, má větší jiný části těla, ke kterým se nemůže vyjadřovat, aby tohle video bylo monetized, ale jako není to úplně hrozný, ale spíš mi na tom štve ten fakt, že fakt jsou mi známa lidi, kteří photoshopují své fotky na Instagram a to mi obecně přijde tak strašně hrozný. Já to nedokážu pochopit. Já pochopím, že si někdo photoshopne veďar na čele nebo že si někdo photoshopne člověka v pozadí, ale to, že by si někdo schválně zvětšil svaly, zadek nebo něco jiného, to mě doma přijde. Já nevím, jestli se někdo tady najde jako tak odvážný v tomhle videu, aby do komentářů napsal, přiznal se k tomu, že to dělá, protože věřím, že mezi váma je spousta takových holek, kluků, je to jedno. A chci, abyste mi napsali ten důvod, proč to děláte, protože proč mi někdo chtěl, aby na fotkách vypadal líp? Vždyť pak s ním pojete na rande a on nebude mít takovýhle skvělý ruce, ale bude mít takovýhle ručičky. To fakt chcete, abyste přišli na to rande a ten druhý řekl, čekal jsem, že ty ruce budeš mít, nebo já tomu fakt nerozumím a potřebuji vaší pomoc, abyste mi to do toho komentáře fakt napsali. Tohle je jako klasika, to je prostě, tady píšu, že samozřejmě Instagrameři v Kalifornii ničí podle mě nějaký vzácný kytky nebo něco
takového. Samozřejmě mají starý vyfotí a pak to vypadá takhle. A to je zase klasika. To zase neříkám, že mi to přišlo nějak extra špatný, ale jako je to smutný. Je to smutný, protože přesně vidíte, takováhle fotka na Instagramu sice vypadá pěkně, ale je to prostě 1000% fake. Řekněte mi, kdy v životě si normální člověk lehne takhle do kytek. Vidíte, jak to musí být nepříjemný, vidíte, kolik je v tom brouku, pavouku. A hlavně proč byste si sakra lehali do kytek? To prostě jenom dobře vypadá. A to jsou přesně fotky, které mi na Instagramu vadí ze všeho nejvíc. Protože, ty vole, proč by si někdo lehal do kytek? A ještě zničí, ještě to podle mě jsou nějaký vzácní kytky, nebo nevím, ale ty fotky mi fakt vadí. Tohle je další extrémní trend na Instagramu a je to další věc, co mi extrémně vadí. Je to idealizování ty postavy, protože myslím si, že minimální procento lidí na této planetě má tak dobrý tělo, aby se s ním mohli chlubit a mají ho perfektní. Ale to si myslím, že platí zvlášť u holek, možná i u kluků, ale tady sami vidíte, tohle není Photoshop. Ty holky, podle mě u ženského těla to je ještě líp než u klukčičího, tak se umí správně prohnout, správně nastavit, aby to vypadalo tak, že jsou hubený. A tady vidíte tu realitu. Podle mě reálně můžu říct, že tohle není fotka vyfocená ze špatného úhlu. Tady ta holka reálně docela tlustá je, ale tady na té fotce vidíte, jak vypadá. A to je zase věc, která mě extrémně štve, že tohle je určitě fotka jenom něčeho, kde někdo vyfotil, nebo možná to dokonce přidala ta samá influencerka, jo, těžko říct, ale to je věc, která mě fakt štve. Proč byste zase chtěli vypadat na Instagramu líp, než reálně vypadáte? Teď samozřejmě, když pojete na to rande, to tam celou dobu na tom rande budete po té pláži chodit jako takhle prohnutý a takhle vlastně nohy od sebe a takhle jako jo, čau. Hej, jsi v pohodě, nestojíš nějak divně? Ne, v pohodě. Jako, to je zase věc, která mě štve. Já samozřejmě i já to dělám, že na těch fotkách vždycky chci vypadat nejlepší, vždycky těch fotek mám taky 1000 a snažím se vybrat tu nejlepší a to je podle mě úplně přirozený, ale takovejhle extrém, tak hergot, proč budu přidávat fotku v plavkách, když jsem prostě tlustý jak prase? Viděli jste někdy moji fotku v plavkách? Ne, hádejte proč, to je, o tom mluvím. Mimochodem, co je tohle? Tak to je Photoshop, ne? Nebo něco takového, to je... O! Jasně. Když neumíte s Photoshopem, vente další dva vaše kamarády a zvládnete to úplně geniálně, vidíte, takhle to taky jde. A já ani nevím, kde se jako ideál krásy na Instagramu vzal ten, že musíte mít takhle velký zadek, když jako kluci zase můžete napsat, vám se to líbí, teď i tohle je v pohodě, ne? Nebo já nevím, co těm holkám jako šibe v té hlavě. Ježíši Kriste, tohle je extrém. Ona tady píše, samozřejmě, dejte like, pokud jste překvapeni a pokud chcete stejnou transformaci, jak mám já, tak čekněte bio, tam mám nějaký program na hubnutí nebo něco takového. A ona doslova, ten týpek to tady na tom redditu píše, doslova jediný, co na té fotce před a po udělala, je, že si vytáhla ty stahovací, že jo, já nevím, jak se tomu říká, prostě kalhoty, co jsou popás. Lidi, pokud vaše holka nebo kdokoliv, vaše kámošky nebo někdo na Instagramu nosí takhle vysoký kalhoty, tak je to scam, to jsou prostě, vidíte to, jak je to stahovací, jak přesně, tady to vypadá fakt hrozně a tady to prostě je právě, jo, hubená, to je, já bych si taky měl pořídit hergot, tyve, proč nenosím, ale takhle vidíte, jak to funguje tady dokonce. To je fakt jako extrémní scam, že tady ta holka se snaží všechny podvést a ještě je tak stupidní, že jí nedojde, že si to ty lidi všimnou. Ještě má ty kaloty stejný. To je bolestivý. Jasně, tohle je video z Coachella, což je samozřejmě slavný festival v Kalifornii. A já už jsem přesně slyšel o tom, že mi to i tady píšou v komentech, že zaslechl jsem, že je to olympiáda pro influencery. A tady koukejte, jak oni se tam všichni jako fotí. To není jeden člověk. Ty krása, to je extrém. Já myslím, že se o tom nedávno bavili s klukama, jsme si z toho dělali srandu, jestli myslíme, že lidi jezdí na Coachella jenom kvůli tomu, aby tam přidali lokaci do svého Instagram stories, ale tohle mi totiž připomíná, nedávno jsem byl na koncertu 21 Pilots a samozřejmě taky jsem si vyfotil pár fotek na památku a tak podobně, ale stala se tam hrozně vtipná chvíle, kdy oni z jednoho pódia vepředu jdou do pódia, který je veprostřed publika, a my jsme stáli asi 3 řady od toho. A já vám musím říct, já jsem se tam připadal jak naprostej retard, protože já jsem mezi těma lidma stál, ten hlavní zpěvák byl třeba 2 metry ode mě, prostě kalil tam, zpíval tam a já jsem tam prostě jediný takhle kalil a pak jsem se tam postavil. A já vám přiznám, že každý kolem něco stál a byl blízko toho zpěváka, tak měl v ruce telefon a natáčel si to. A přesně v tu chvíli jsem si říkal, ty vole, co je s těma lidma špatně? Opravdu to všichni točí jenom kvůli tomu, aby měli památku? Já vám řeknu, jak je to. Polovina z těch lidí to nedá na Instagram. Polovina z těch lidí má na Instagramu stejně 100 followů, což neříkám, že je špatně, ale vůbec to tam přidávat nemají, že to lidi to naprosto nezajímá, ale všichni to přidávají jenom kvůli tomu, aby to dali na ten Instagram, aby mohli machrovat s tím. Jo, ty vole, 21 Pilots stály 2 metry přede mnou. Vážně kvůli tomu
chodíte na festivaly, na koncerty. Tyve, já fakt v tomhle videu budu působit hrozně negativně, ale to je fakt strašně špatný, tohle hrozně špatný. Jasně no, tohle jsou fotky z Instagramu z cestování, k čemu se ještě jako dostaneme, ale jasně, takhle vypadají fotky na Instagramu z čínský zdi, takhle to tam vypadá v reálu, což si dokážu představit. A samozřejmě těch fotek je tady víc, samozřejmě tady taky, tady fronta, to mi připomíná. Podíváme se na to potom, a tady dokonce je Mona Lisa. A jo, já mám přesně totiž takovou fotku taky na Instagramu, počkejte, já vám ukážu můj Instagram normálně. Jo, tohle je ta fotka, tohle je moje fotka z Instagramu, kde se fotím u originálu Mona Lisy v Paříži. A všimněte si, že ta fotka je v hrozně dementním, jako, že tam skoro useklou hlavu, je prostě úplně jako stísněná. A to je přesně kvůli tomu, že v reálu, přesně jako to bylo tady na tom, u toho focení to vypadalo takhle. Já byl tam někde vepředu úplně namáčknout, že jsem tam stál třeba půl hodiny, abych se tam mohl jako namáčknout. A tak jsem to jako vyfotil. Samozřejmě, chtěl jsem zamachrovat, že jsem měl jako fotku o Mona Lisy, ale přesně tak to vypadá. I jako to cestování hrozně zkresluje. To mi připomíná moji další fotku na Instagramu. Je to mi taky jako behind the scenes a možná jako ukázku toho, jak jsem taky fejkový, ale myslím si, že zase tak ne, ale chci vám ukázat jednu konkrétní fotku. Momentíček. Jo, tahle to je fotka a tuhle tu fotku reálně, ta není photoshoplá vůbec. Tam jsou jenom vytáhnutý barvy a ta fotka reálně takhle prázdná byla, ale není to kvůli tomu, že by tam normálně nebyli lidi. Tam, když jdete v normální návštěvní hodiny, tak je to tam extrémně narvaný, že v životě byste se tam takhle ani nepostavili, byste na těch schodech byli takhle. Ale když jsme tam tenkrát byli s Martinem, tak jsme si počkali až do úplné zavíračky, čekali jsme tam třeba 2 hodiny. A pak už se tam vyklízli, už nás skoro vyhazovali a my jsme ještě rychle fotili tyhle ty fotky, když tam nikdo nebyl. Takže taky to takhle jde udělat, jo, ale většinou to přesně vypadá takhle prostě, ne, takhle. Já když koukám na můj Instagram, já se snažím přemýšlet, která fotka je nějakým způsobem upravená. Já jsem musím přiznat, že samozřejmě na pleti si upravu nějaký nedokonalosti, to je asi úplný standard, ačkoliv bys to asi dělat nemělo, ale tak to prostě dneska je. Ale jasně, tady ta fotka s Míšou, já nevím, jste vidět. Já vím, že tady vzadu jsem něco photoshopoval a já už nevím, jestli to byl člověk, nebo jestli tam nějaký hnusný odpadkový kožmo, to ještě trošku je vidět, ale to je jako klasika, ale já jsem si přiznal, že fakt za stolik nefotoshopuju, že třeba jasně, tady na těch fotkách jsou extrémně vytáhlý barvy, to si myslím, že zase taky průser není. Tady mám pocit, že jsem taky někde něco photoshopoval, jestli něco leželo na té zemi, nebo někdo zrovna procházel, nevím, ale tady jsem třeba mohl. Ta fotka by byla mnohem hezčí, kdyby ty lidi byli pryč. Víte, taková ta jako úplně ta klasická instagramová, ale paradoxně jsem to tam nechal. Zase jsem jenom vytáhl barvy a jako. A je to taky hezká fotka, mě tam ty lidi jako nevadí, nevím jak vám. Třeba vím, že tuhle fotku nám nikdo s Baxem nevěří, zna nedávno jsme se o tom bavili. Já vím, že i nám tady spousta lidí psalo, jako, že tahle fotka je fake, přitom jako reálně jsou vytáhlý ty barvy, je tam dlouhý čas závěrky, tady vidíte, jak je to rozmazaný. Je to focený mezi Las Vegas a Kalifornií, kde byla úplná pustina, ale vím, že spousta lidí takhle photoshopuje ty oblohy do svých fotek, ale tohle je škoda, že zrovna ta jediná fotka jako byla 100% real a lidi nám to stejně nevěřili. Ježíš, třeba tady ta fotka se mi hrozně líbí a do dneška mě štve, že jsem nevyfotoshopnul tady ty lidi v tom pozadí, protože by to bylo mnohem hezčí, ale mimochodem, vy si nedokážete představit, jak jsme tohle to fotili, jak jsme se tam tohle buď točil Štěpán nebo Martin, byli jsme tam všichni tří a oni to živo fotili, jak ta fotka je brutálně z podledu. Mrkejte, tady už je zem, že jo, to je ten obrubník, tak já vím, že ten Štěpán nebo Martin byli úplně namáčklí a já bych vám vlastně mohl ukázat ještě úplně přesně, jak se to fotilo, protože já mám pocit, že Štěpán má někde fotku. Počkejte, Štěpánovo Instagram, tak ten je 100% real, to je samozřejmě vidět, tohle je ta naše, taky ta fotka z toho LA, ale počkejte, on tady někde bude mít fotku, jo, lidi, ty vole, vy ani nevíte, jak moc se těším, až vám to ukážu, protože zapamatujte si moc dobře tuhle fotku, jo, a já mám exkluzivní video, já doufám, že mě za to Štěpán nezhejtí, ale já mám exkluzivní video z toho, jak se tahle ta fotka fotila a myslím si, že tohle bude krásný závěr tohohle videa, protože moc dobře pochopíte, co tím vším chci říct a jak vlastně Instagram funguje. Dal mi to trošku práce, než jsem to našel, ale lidi, tohle je moje uložený starý stories z toho, když jsme byli v LA a zrovna jsme fotili tu předchozí fotku Štěpána. Já to ani nebudu komentovat, jo, ale mrkejte na to. Venice Beach, skatepark, palmy, hudba, chill, krása a Martin zase fotí Bucks. Hoši. Jo, já bych tu fotku chtěl znovu jenom ukázat a jako tohle ani nechci říct, že je špatně, prostě dobrá fotka samozřejmě se vždycky musí vyfotit nějak zvláštně, spíš mi se na to vzpomněl a přišlo mi to hrozně vtipný, ale obecně mi spíš přijde extrémně prostě vrong to, že přesně lidi jdou na festival a vlastně tam nedělají nic jiného, než se fotí a natáčí, vůbec si to neužívají. Pak mi vadí fotky, které jsou schválně photoshopnutý, těch na internetu existuje miliardy, ale nechtěl jsem tady zase tahat ty konkrétní případy, bych náhodou nepoškozoval ty lidi, takže já doufám,
že jste aspoň trošku pochopili, co tím chci říct. A není to asi ani rada pro vás, photoshopujte míň svý fotky, dělejte to, jak chcete, je to váš život, vaše fotky. Spíš je to rada jako pro vás, co jste jako divák na Instagramu, abyste nevěřili všemu, co vidíte a zbytečně si neidealizovali prostě perfektní holky, perfektní kluky, protože nikdo není perfektní a myslím si, že dnešní doba spěje k tomu, že lidi to čekají a přitom to fakt tak není. Takže dávejte bacha, pokud vás tohleto video zaujalo, tak ho určitě šište dál. Myslím si, že tohle je zajímavá myšlenka, jsem si strčil do mikrofonu. Tohle je zajímavá myšlenka, kterou by ocenilo určitě víc lidí. Pokud se vám to líbilo, tak rozhodně lajkujte. Já vám děkuju moc, pište mi vaše názory a uvidíme se příště. Čau, čau!